Ahojte krásky, vítáme vás u dnešního videa a zase rozbalujeme Brednus a tentokrát za červen. Asi červen. Je teda jako mega těžký, takže tam zase něco žblnká, budou tam plechovky. Tak už to rozbal. Jo, začni, ale to. Takže, jako první tady máme nějaký Cheetos peanut, takový nějaký křupky. To budou určitě dobrý. Na. Cheetos? Křupky. To nechávám tobě, já jsem si našel něco lepšího. No. Na co se strašně těším. Chtěl jsem to strašně vyzkoušet, ale nedalo mi to nikdy už jsem to nechtěl koupit, musím to tady vyházet. Je to strašně skvělá věc, je na to i skvělá reklama. A dívím si, že nám poslali teda oba. Takže máme tady ananas, melon, mirinda. Myslím si, že na to opravdu reklama je, jak jsou ti dva v tom tričku a jeden je žlutej. A jsou ty pokladny. Myslím si, že na to je. Reklama a je to úplně vynikající, chtěl jsem to vždycky zkusit, když na to koukám, na tu reklamu. Úplně paráda. Bohužel, ten melon. Bohužel na to nemám teď otvírák, takže to otevřem až. Ale superová věc, na to jsem se strašně těšil. Tak, já tady vezmu další věc, ale to zase je. A nějaký nový Big Shock. Spritz. Just spritz yourself. Letní limitovaná edice. Jo. A nějaká příchuť, nebo to je prostě? Sladko-hořká příchuť. Hele jo. Tak to mi teda nechutná. Ale jo. Má to takový ocásek, má takový ten hořký. To nevadí, tady ty hořký jsou docela dobrý. Má to trošičku na konci to chutná po pivu. To nevadí, pro mě. No proto mi to nechutná. Tak další věc tu máme. My jsme na růžovkách v Třebíči. A máme tady růžové víno. Avanti. Myslím si, že je to růžové, ne? Tak řekl, že jo. To možná, já nevím. Je to přijde mezi červeno-růžové? Takže Avanti Royal. Teď budu zkoumat. Já bych řekl, že to bude to být červené nebo růžové, něco mezi tím. Jo, to trendy nápoj na bazi vína se svěží chutí a voní černého rybízu. Aha, tak to není vůbec víno. Aha. Je tak to na bázi vína. Ale Avanti dělá vína právě. Kouz lubublinek ve spojení s charakteristickou chutí a vůní černého rybízu je inspirovaná zdenkem, který stvořil poválečný starosta francouzského města. Takže Řešova. Asi něco na způsob nějaký bublinka, to je vína. Sekt, jo. Takže to je takový asi sekt, bych řekl. Nevím, přesně. Chováme asi. Přesně tak. Pokračovat. Tak jo. Mám tady nějaký KitKat, co je na tom novýho. S extra mlékem a čokoládou, kakaem nebo tak něco. Tak to asi nebude úplně jako celý nic novýho, ale mám na to chuť. Ježišmarja. Ty to teda rozbaluješ. Otevři zde, tak otevírám. Ty jsi to teda ušmudlala. Já jsem nic neušmudlala. A je to dobré. No. Dobrý. Třeba spadl. Výborný. Já bych budu pokračovat dál. Máme tady jojo. Mixle, pixle, mini. Nemusím představovat. Malá verze velkých pixlů. Já myslím, že to jsou ty, co minule chyběly, tak to dali do další zásilky. Asi jo. Ale jsou tam uvedeny. No. A kostička, putlík.
bobíček maličkej. Mám tady odvitaný šťáva na čínu. Bez glutamátu a přidaného. Bez přidaného glutamátu. To jsou takový ty klíšky, jak bývají třeba s bujonema. Já to nikdy jako nepoužívala. Já radši upřednostňuju fakt jako si vývarnovaně z masa. Ale tohle možná zkusím. Hej! Jo, to asi zkusím na tu čínu. Třeba to bude chvíli. Zkouším. Takže já tady mám farmářskou polévku pro malé rošťáky rajskou. Tady tu polévku tu si udělám já. To je ty pro jsi malý rošťák. Je to pro 4 porce. Takže 8 jedna porce. 8 minut vaří, takže super. Takže tohle já ochutnám, určitě výborná. Já tady tyhle tady rádoby polévky jakoby. Já jsem ti dneska měla donést z práce rajskou. Měla jsem ho v lednici v jídlonosiči. Vzala jsem jídlonosič, ten se otevřel a všechno se mi to vykydlo na podlahu. Takže mi to můžeš vynahradit tady rajskou pro malé rošťáky. Takže ti uvařím tuhle. Super, takže dneska ochutnám rajskou pro malé rošťáky. Ty si malý rošťák. Já dělám rošťák. Tak a máme tady poslední věc a to je od Hellmann's a vypadá to jako tatarka. Myslím, že to bude tatarka. A je to delikátní tatarská omáčka. No super. Takže tatarku, ty to jíš, byť já ne. No tatarka je výborný, ke všem. K řízku. Řízek mám zrovna v neděli. K dalším věcím. Smažák. Smažák, no prostě jako hrozně moc věcí. Dneska jsem měl smažák a taky úplně vynikající. Já myslím, že tatarka se nikdy nestratí, takže super. Přesně tak. Já myslím, že docela povedený boxík, to je teda všecko. Mně se teda nejvíc líbí, jsem teda nejvíc nadšený, jako sice jsem nadšený ze všeho, ale toto prostě nejlepší bomba, to chci prostě ochutnat. Jo, ochutnám to. To je prostě... Donesu otvírák. Ne, to ne. Ne? Já to chci studený. Já bych to taky chtěla studený. Tak jo, dáme když tak vidět do vlogu, jak je to dobré. Pokud to tam dřív nerozpláká. Tak jo, tak tohle je teda celý video, já doufám, že se vám líbilo, nám se boxit moc líbilo, myslím, že super, věcičky zase novinky. A my se těšíme zase u dalšího videa, mějte se krásně a nás příště, ahoj! Čau!